Ahoj, dnes si představíme batoh Expedition od firmy Combat. Batoh Expedition má objem 50 litrů, hmotnost je zhruba 1,14 kg a vyroben je z polyesteru. Popis začneme jako vždy na zádech. Ramenní popruhy jsou pouze lehce zakřivené, jsou polstrované pomocí 3D síťoviny, zvrchu opatřené plastovými D kroužky, hrudním popruhem, který je výškově nastavitelný. Bederní popruh je jednoduchý, nepolstrovaný, spínaný fastexovou přeskou. Volné konce jsou ujištěny pomocí těchto přezek. Záda jsou po celé ploše polstrovaná, ovšem nejsou nijak vystužená. V horní části mezi ramenními popruhy máme vývod pro hadici hydratačního systému a jednoduché přenášecí madlo. Ku podivu zde máme ještě i polstrované přenášecí madlo, pouze o pár centimetrů vedle. Na bocích batohu najdeme jednak po dvojici kompresních popruhů a dále tyto poměrně velké boční kapsy uzavírané dvoucestnými zipy. Bez problému se vejde litrová americká čutora. A je zde možnost přidat další sumky na modulární vazbu standardu PALS, či chcete-li MOLE. Druhá strana vypadá úplně stejně. Jsem uložil nůž značky Mora, moje použité pítko Pathfinder a armádní skládací příbor. V přední části máme několik odsazených kapes. Začneme třeba od spodu. Zde vidíme o něco menší kapsu, uzavíranou dvoucestným zipem. Skvěle do ní pasují drobnosti, které obvykle používám. Krabička nábojů, ty teda nejsou úplně standardní komponentou. Dále vařič na tuhý líh a tablety na čištění vody. Na čele této kapsičky máme ještě kombinovanou vazbu jedna řada standardu PALS, či chcete-li MOLE, to znamená 25 mm šířky a dále 50 mm popruh pro starší Alice klipy. Za touto kapsou se nachází ještě jedna kapsa, taktéž uzavíraná dvoucestným zipem, která je o něco větší, bez problému pojme velkou lékárničku, turniketové škrtidlo a ještě jeden separé tlakový obvaz. Stejně jako u té přední kapsy, uvnitř není žádná organizace, žádný kapsář. Čelní strana horní odsazené kapsy má panel s modulární vazbou a pruh suchého zipu pro vaše velcro nášivky. Uzavírání opět dvoucestným zipem, který je tentokrát překryt Legou. Poměrně objemná kapsa spolkla britský thermal smog. Dále zde mám, a snad to bude vidět, v této síťované přihrádce uzavírané zipem svoji peněženku, tlačítkový telefon a nesmí chybět čokoláda. Vedle této přihrádky máme ještě tři úzké přihrádky pro psací potřeby. Použil jsem alespoň jednu z nich na taktické pero ESP. A dále ještě jedna široká a hluboká přihrádka bez uzavírání, která pojmula v tuto chvíli pouze velký poznámkový blok. Dostáváme se k hlavní komoře batohu, pakliže chceme zip rozepnout. Až odsud můžeme rozepnout boční kompresní popruhy. Opět zde máme dvoucestný zip, který je překryt Legou. A pro představu o
objemu hlavní komory mám zde litrovou tritanovou láhev od Helikonu. Vešla se bez problémů malá plechová muniční bedna a stejně tak i větší plechová muniční bedna. Uvnitř mám na volno ještě na dně spadlých 15 metrů padákové šňůry. A konečně v této přihrádce, která je polstrovaná, ještě 3-litrový hydratační vak značky Source. Vak je zde pouze na volno, není zde žádný způsob, jak tím ho zajistit. Dalo by se pravděpodobně vyhrát s použitím této pruženky, tak aby se pomocí nějakého šňůrky ještě zachytil vak v horní části. To už je na vás. Ovšem díky tomuto širokému otvoru je možné tuto přihrádku použít i na nějaké dokumenty, anebo třeba notebook. Jinak se jedná pouze o jeden velký prostor bez nějaké organizace. Poslední věc, kterou si ukážeme, se nachází na dně batohu. A jedná se o dvojici těchto kompresních, či spíše ustrojovacích popruhů, které nemají kdo ví jak velkou rezervu nebo délku, ale postačují na uchycení karimatky nebo nějakého menšího letního spacáku. Tolik batoh Expedition od firmy Combat. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.